Hezký dobrý den, jmenuji se Daniel Nitra a provozuji webové stránky danielnitra.cz, které se zabývají internetovým marketingem. Dneska bych vám rád ukázal excelovskou tabulku, kterou jsem vytvořil a která by mohla pomoct i vám pro pochopení reklamních kampaní, zisků, ztrát a různých dalších parametrů, které jsou důležité pro podnikání a pro reklamu na internetu. Tento excelovský soubor je rozdělený do dvou listů. V prvním listu je tento výpočet, v druhém listu jsou příklady, které ukážu později. Žlutě označené buňky budou sloužit pro vyplňování. Zde budete doplňovat vaše parametry, vašeho e-shopu, vašeho podnikání. Výsledky kampaně ukážu později a vysvětlím na příkladech, které budu ukazovat. Takže jdeme si vysvětlit první tyto žluté buňky. Průměrná cena objednávky je snad jasná, najdete v Google Analytics nebo v administraci e-shopu. Jen bych chtěl zdůraznit, že všechny tyto parametry souvisí s nějakou konkrétní reklamní kampaní, například PPC kampaň z S-Kliku. Takže průměrná cena objednávky, zde jsem doplnil například 390 Kč. Počet kusů v jedné objednávce, záleží na tom, kolik kusů se prodá průměrně prostě v rámci jedné objednávky. Pokud znáte parametry jako počet objednávek a počet všech prodaných kusů v rámci této jedné reklamní kampaně, jednoduše vypočítáte, toto číslo je vždy vyšší než jedna. Průměrná marže je marže na objednávku. Provizní výdaje jsou výdaje s jednou objednávkou. Počet návštěvníků, které jste získali přes reklamní kampaň. Pokud je tato kampaň PPC kampaní, zde doplníte průměrnou cenu za proklik. To znamená, já jsem zde doplnil 2,10 Kč za jednoho návštěvníka z této kampaně. Jednorázová cena za kampaň je cena například e-mailové kampaně, kde si za nějakou jednorázovou částku pronajmete například SMTP server nebo prostě server pro rozesílku pošty. Průměrná konverze nákupu je kolik návštěvníků vlastně skonvergovalo na zákazníky, to znamená, kolik lidí nakoupilo. Z 500 prostě nakoupilo necelých 6%. Poslední dva parametry souvisí s databází e-mailů. Pokud nevytváříte databázi e-mailů, necháte tyto políčka prázdná. První je konverze, kolik návštěvníků se přihlásilo do vaší databáze. Druhé slouží k tomu, k odhadu budoucího zisku z každého e-mailu, který se do vaší databáze přihlásil. Vysvětlím tyto dva parametry na konkrétním příkladu. Takže jdeme na první příklad. Vybral jsem e-shop, který má průměrnou objednávku 390 Kč. Skoro všechny objednávky jsou po jednom kuse zboží. Průměrná marže je 18%, provozní výdaje 12 Kč. Přes PPC kampaň se prokliklo 500 lidí za cenu 3,10 Kč za jednoho. Žádné náklady jednorázové na tuto kampaň a průměrná konverze byla 2%. Takže si to skopírujeme, vložíme. A jdeme na výsledky této kampaně. První znamená, kolik zákazníků nakoupilo. Z 500 návštěvníků 2% je 10 zákazníků. Tito zákazníci přinesli obrat 3900 Kč, zase velmi jednoduché.
Průměrná cena objednávky je 390 korun, krát 10 je prostě 3900. Náklady na kampaň 500 návštěvníků za 3 koruny 10, dohromady, když to vynásobíte, je 1550 korun. Průměrná marže za objednávku zase 18% z 390 je 70 korun. Pokud od toho odečtete 12 korun, máte průměrnou marži po odečtení provozních výdajů. Když to vynásobíte počtem zákazníků, máte 582 korun marže, kterou jste získali díky tomu, že jste přivedli přes tuto PPC kampaň 500 návštěvníků. Co ale se ještě tady nezapočítalo, bylo náklady na kampaň. Takže když od 582 korun odečtete 1550 korun, jste ve ztrátě 968 korun. Takže tato kampaň nebyla dobrá, prodělali jste. Toto se vám může stát velice často. Buďte proto velice obezřetní, kolik platíte za jednotlivé prokliky, kolik máte objednávku a tak dále a tak dále. Ukážeme si to na dalších příkladech a teď vám vysvětlím ty ostatní parametry, které jsou důležité pro pochopení, analýzu jednotlivých kampaní. Takže poměr nákladů na obrat byl 40%. Vynaložili jste 1550 korun a získali jste 582 korun, což je vlastně 40%. Návratnost investic, pokud toto číslo je nižší než 0, prodělali jste. Zde dokonce 62%. Mezní PNO, toto číslo vám říká, jaké PNO by mělo být maximálně vysoké, to znamená, toto číslo bylo 40 v tomto případě, vy byste se měli dostat ale na zhruba 15%, aby to bylo, jak se říká, šul nul, to znamená, abyste nic neprodělali a nic nevydělali. Čím nižší číslo budete mít toho PNO, tím více vyděláte. Předpokládaný budoucí zisk vychází z těchto dvou položek, vy ale nezbíráte e-maily, tím pádem 0 korun. Jdeme dál. Mezní cena objednávky, aby se kampaň vyplatila. V tomto případě je to 390 korun. Pokud by byla průměrná cena objednávky 928 korun a více, byli byste v zisku. Zkusíme doplnit 930 korun. Za celou reklamní kampaň se stejnými parametry, ale s jinou průměrnou cenou objednávky byste byli 4 koruny v plusu. Takže to se ale nestalo, že jo? Takže jdeme zpět. Další políčko, mezní cena zboží. To znamená, jaká cena zboží by měla být, aby jste byli v plusu. Rozdíl mezi těma dvoumi parametry je právě to, že ne všechny objednávky mají pouze jeden kus zboží. Mezní hodnota CPC, to znamená ceny za proklik, by měla být korunu 16, abyste byli v plusu. Zase můžete vyzkoušet. Pokud tady vložíte nižší cenu, než je koruna 16, budete v plusu. Například koruna 15, vydělali jste 7 korun za celou reklamní kampaň. To se ale nestalo. PPCčko bylo, nebo cena za proklik byl 3 koruny 10 haléřů. Jdeme na další políčko. Mezní hodnota konverze. Aby vůbec se tato kampaň vyplatila, by měla být přes 5%. U vás jsou to 2%, zase můžete vyzkoušet. Pokud tato konverze bude vyšší, například 6%, pardon, 600 ne, 6%, dostáváte se zase do zisku 196 korun.
To se ale nestalo. Poslední jsou mezní náklady, to je informativní, kolik by měly být, aby se kampaň vyplatila. Tyto informativní poslední dva řádky říkají, kolik návštěvníků z kampaně by mělo přijít, aby byl zisk. Vy ale samozřejmě, aby byl zisk 10 000 korun. Vy ale samozřejmě na to nikdy nedosáhnete, protože tato kampaň je nezisková, proděláváte. Pryč od ní, popřípadě změnit parametry, pokusit se nastavit webové stránky tak, aby měly vyšší konverzi, optimalizovat cenu a tak dále a tak dále. Ukážeme si to na dalším příkladu. Zde máme ten stejný e-shop, ale reklamní kampaň je z Heuréky. Výhoda nebo parametry Heuréky jsou jednoznačně vyšší konverze a průměrná cena je nižší než v ukázce předešlé. Takže projedeme to znovu, 390 Kč za objednávku, to samé, 18% marže, 12% provozní výdaje, 500 návštěvníků z Heuréky přišlo za každý za 2 koruny 10 haléřů a konverze byla zhruba 6%. Nezbíráte e-maily, to znamená, že z 500 návštěvníků necelých 6% je 29 zákazníků, 29 zákazníků u vás nakoupilo a udělalo u vás obrat 11,5 tisíc korun. Náklady na tuto kampaň byly 500 krát 2 koruny 10, což je 1050. Průměrná marže ani marže po odečtení provozních výdajů se nezměnila. Takže celková marže za 29 objednávek bylo 1711 korun. Pokud od toho odečtete náklady na kampaň, jste v zisku 661 korun. PNO v tomto případě poměr nákladu na obrat je 9%, návratnost investic je 63% zhruba, mezní PNO, do kterého byste až mohli jít, je 15%, vy ale máte naštěstí pouze 9%. A ten rozdíl procentuální je právě váš zisk. Předpokládaný budoucí zisk je žádný, protože vy nezbíráte e-maily od zákazníků, od návštěvníků, od potenciálních budoucích zákazníků. Mezní cena za objednávku je 265, vy máte 390, v pořádku. Mezní cena zboží 252, mezní hodnota ceny za proklik 3,42, vy jste pod, perfekt. Mezní hodnota konverze 3,61, vy jste nad, perfektní. Mezní náklady na kampaň, informativní. Už se nám tady vyplnily další dvě políčka, což v předešlém příkladu nebylo. Takže, abyste vydělali 10 000 korun, musíte přivést na váš web přes Heuréku 7563 návštěvníků a udělat 445 prodejů. Tak. Jdeme na další příklad. Představte si, že jste se poučili, udělali jste nějaké úpravy na stránkách, dohodli jste se s dodavatelem o lepší marži a staráte se více o PPC kampaně. Co to udělalo z vaší PPC kampaní? Průměrná cena objednávky se zvýšila, protože jste například nabídli jste dopravu zdarma nad 2000 korun. V průměru se prostě navýšilo počet kusů v rámci jedné objednávky. Průměrná marže se taky zvýšila, dohodli se s dodavatelem na 21%, provozní výdaje zůstaly stejné, PPC kampaň, k
kterou jste použili, přivedla 500 návštěvníků na váš web a za každého jste zaplatili 2 koruny 10 haléřů. Průměrná konverze nákupu se zvýšila o žádná celých 60% na 2,60%. Například jste zlepšili průchod košíkem, to znamená celou objednávkou. Navíc začínáte si budovat databázi e-mailů návštěvníků, kteří přišli na vaše stránky a nekoupili. Průměrně z těch návštěvníků 5% se přihlásilo do vaší databáze díky této kampaně. A vy víte už z minula, že každý tento e-mail vám průměrně přinese zisk 15 korun. Jdeme na výsledky. Z 500 lidí 2,60%, 13 zákazníků z této kampaně přineslo obrat 7150 korun, náklady zase 500 krát 2 koruny 10, 1050, průměrná cena objednávky 116, průměrná marže za jednu objednávku, 116 korun, po odečtení provizních výdajů 104 koruny. Takže marže celkem 104 krát 13 je 1346 korun. Od toho odečtete náklady na kampaň a máte zisk 296 korun. PNO v pořádku, návratnost investic 28%, maximální PNO by měla být 19%. Předpokládaný budoucí zisk z e-mailů je 220 korun. Je to jednoduchý výpočet. Z 500 návštěvníků 5% se přihlásilo do e-mailové databáze a každý tento e-mail vygeneroval 15 korun v budoucnu. Takže předpokládáme, že k tomu zisku 296 korun přibyde ještě 220 korun díky této reklamní kampani. Mezní cena objednávky, kam až byste mohli klesnout, je 442 korun, vy máte 550. Mezní cena zboží 2,69 korun za proklik, konverze, mezní náklady a konečně poslední dva řádky. Aby byl zisk 10 000 korun, musíte přivést v rámci této PPC kampaně zhruba 17 000 návštěvníků na váš web a aby udělali 440 objednávek. Jdeme na další příklad. Produktové kampaně. Zase si tady doplníme. Co se tady změnilo, je průměrná cena za proklik, která se snížila na 1,05 korun. Jinak vše zůstalo stejné. Zvýšil se zisk díky tomu a ostatní parametry se také o něco vylepšily. Jdeme na další ukázku. Jdeme na e-mailovou kampaň. Teďkom nepočítáme to, že byste platili za proklik, ale máte pronajatý, dejme tomu, server nebo nějakou aplikaci, za kterou platíte měsíčně a například 6x měsíčně pošlete nějaký e-mail. Každá tato kampaň se rozpočítá do jednotlivých nákladů, to znamená 150 korun za jednu rozesílku. Průměrná cena objednávky přes tuto kampaň je 550 korun. Parametry jsou stejné jako předtím. Přes tuto e-mailovou kampaň se 500 lidí prokliklo a 0,6% udělalo nákup z těch 500 lidí. Náklady na tuto jednorázovou rozesílku byly 150 korun. To znamená, 3 návštěvníci
ze třech návštěvníků se stali zákazníci, obrat 1650 korun, náklady a tak dále a tak dále, to znamená zisk 161 korun. Poměr nákladů na obrat je nízký, 9%. Získali jste vlastně 107% navíc oproti nákladům. Mohli byste jít až do zhruba 19% poměru nákladů na obrat. Nikdo se nepřihlásil do vaší e-mailové databáze, protože všechny už tam máte. Zde jsou další parametry, CPC je nulové, protože toto není PPC kampaň. A museli byste, abyste získali 10 000 korun, přivést na váš web 16 000 lidí touto kampaní a udělat 98 objednávek. Názornější to bude v tomto příkladu. Kdy prodáváme drahou virtuální věc na internetu, dejme tomu kurz, za 5999 korun. Počet kusů v rámci objednávky je jeden, protože se prodává pouze jeden kurz. Náklady, nebo jako marže je 100%, dělali jste to vy, nemáte. Provizní výdaje jsou nulové. Přes reklamní kampaň přišlo 500 návštěvníků. Za každého z nich jste zaplatili 2,50 a zároveň jste zaplatili jednorázovou cenu za PPC experta 1900 korun. Průměrná konverze byla 2%. 60% lidí se navíc přihlásilo do vašeho e-mailového zpravodaje a víte o tom, že každý tento e-mail má průměrně potenciál získat 500 korun. Jdeme dál. 2% z 500 návštěvníků je 10. To znamená, 10 lidí nakoupilo, 10 lidí se stalo zákazníky a přinesli vám skoro 60 000 obrat. 10 krát 5999. Náklady na tuto kampaň byly 500 krát 250 plus 1900. Průměrná marže za jednu objednávku byla stejná, jako je cena objednávky. Nemáte žádné provizní výdaje, všechno je virtuální, všechno je automatické. Marže celkem po odečtení provizních výdajů je teda stejná, jako je obrat. A zisk po odečtení nákladů na kampaně 56 000. PNO v tomto případě poměr nákladů na obrat je 5%. Získali jste 1800% víc, než jste vynaložili. A předpokládaný budoucí zisk z e-mailu je 5300 korun. To znamená, z 500 lidí se 60% přihlásilo a tyto e-maily vám v budoucnu, každý z nich vygeneruje 500 korun, což znamená 5300 korun. Mezní cena objednávky by mohla být až 315 korun. Hodnota CPC kampaně, to znamená hodnota jednoho prokliku, může být až 116 korun a pořád se vám to vyplácí. Konverze by mohla být pouze 0,11% a pořád by se vám to vyplatilo. Abyste získali 10 000 korun, stačí, abyste přivedli ne 500, ale pouze 100 lidí na váš web a stačí vám, abyste měli pouze 2 zákazníky. Je to jasné? Abyste získali 10 000 korun, stačí 2 prodeje a máte hotovo.
Tak se všemi těmi parametry si můžete různě samozřejmě hrát, obměňovat, dělat si s tím, co potřebujete. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, ptejte se, komentujte pod příspěvkem na blogu, pište e-maily, cokoliv. Rád vám zodpovím. Mějte se hezky a doufám, že vám toto video pomůže v reklamních kampaních.